Ligo. Nice. Tak řekni lidem, co to je. Tak, jedná se o bláznivý Volkswagen Polo Harlequin z roku 1990. Krásně jsi to řekl, jméno toho, ano. Tehdy bylo možné ještě vyrábět takovýhle věci. Já myslím, byl jste minulý rok, veď? Ano. A myslím si, že jste měl úplně stejnou otázku, omlouvám se, ale třeba tu nikdo nebyl. Co máš v techničáku za barvu? Barva je ta modrá. OK. Je to pevná část karosery, která není vyměnitelná, takže z toho důvodu. Ačkoliv není úplně moc vidět. Když jsi tohle auto pořídil a v jakém stavu? Protože tohle je celkem raritka. Byl jsem proto před dvouma rokama v září v Německu. Byla to jedna ze tří variant vybraných Harlequinů kolem Lipska. Tadle vypadala úplně nejhůř na fotkách, kdy to byl vlastně lak úplně vyšisovaný, ale ve finále to bylo největší překvapení, protože to auto bylo v naprosto luxusním stavu, jenom trošku zvenku zanedbaný, špička tomu pomohla a auto vypadá tak, jak vypadá v podstatě. Volkswagen má pořád nějaký vzorník na barvy Harlequinu? Má, protože to jsou vlastně i dodnes používané barvy, třeba červená flash, která je dneska běžně objednatelná, no ještě před dvouma rokama objednatelná na Volkswagen Polo. Modrá, ta už se moc nedává, pistácie, myslím, že na Škodovku se dá ještě jako objednat, která gelka, myslím, že byla i jaký Škodovka, takže ještě standardní. Co se týká Harlequinu, tak má to i nějaký jiný díly, nebo je to stejný? Co se týče, nemá to nějak zásadní, jediný, co tam je jako specialitka, tak je vlastně modrý volant kuženej a řadící páka s logem Harlequin. Ale i na palubce, ne? Jsou nějaký barvičky, nebo ne? Ne. Palubní deska je klasický originál, sedačky tam jsou vlastně z Golfu 3 Jokera originálně, ale jinak jakoby speciální díly to nemá. Takže prostě sehnat nárazník a takovýhle věci není problém, protože je to prostě kolo. Ne, je to v pohodě, je to v pohodě. Pokud se nepletu, tak ale kola nejsou originál, nebo jo? Ne, kola nejsou originál, standardně se dávaly buď 13-palcový plecháče, anebo 14-palcový elektronik, takový pětipaprskový. To jsi řešil. Tohle to jsou originál DBSA, nejlevnější DBSA, který se dají sehnat, tuším, že jsou z Corrada. 13? 15. To vypadá hrozně malinka, ty jak je to auto malý. No, to maličký prostě. Celý to auto, no. Upravil jsem si je, klasická úprava na Harlequin, každý kolo v jiný barvě. A takhle to bylo, takovýhle barvy. Co myslíš, tady kolo? Jako Origo, víš, jako Harlequin, že měl přesně tady ty barvy na ty čtyři kolo. Ne, to bylo prostě střílení. Jo, to bylo další růst. Já jsem si měl říkal, že to je trošku jinak. Kolik jsi do toho dal? Nemusíš to jako říkat, jako... Vypadá to totiž v top stavu. Vypadá. Ještě tam je hodně práce, jako peněz samozřejmě na takový ten klasický, protože to auto v podstatě, když jsem ho koupil, tak nemá co stálo. Naplat pánbu někde ve stodole v suchu, takže není to schmílý úplně, nějaký opravy už se tam samozřejmě dělali. Ale díky tomu, jak je tak to stálo, tak vlastně se dělá komplet náprava přední, výměny všech bloků, klasický rozvody, výměny oleje a tyhle ty věci. A nevím, no, když tam dám ty kola, tak vyjde tak 30 tisíc. A ono tady to všechno stojí jako pár korun, takže ono to není úplně drahý udržovat tohle auto přes životu. A je právě na Harlequinu něco, co se teda už jako fakt nesežne volant, teda jak jsme se bavili? Volant se na bazaru dá sehnat, ale v dost jako zuboženým stavu, takže ten se schání těžko. Řadící páka s tím logem Harlequin, to je v podstatě asi úplně nesehnatelná. Takže ty interiérové věci. Interiérové věci, jinak jak říkám, zbytek je prostě klasický polo, takže jsou tam spíš jako věci, které celkově na polo se době schánějí, jako třeba přední mlhovky, nebo jaký ty raritní jako zadní modrý světla, mračítka, křídlo a takovéto věci, to jsou dneska těžko schánějí. Na Volkswagen Festu je to hodně o klubech, máte Harlequin klub? Harlequin klub, založil jsem na Facebooku takovou stránku, kde nás je asi 10 těch lidí, co máme, nebo co znám, a co se tak rozšířilo, co máme Harlequin, ať už originály nebo neoriginály. Já jsem se chtěl zeptat, tak na ně koukáte, na ty neoriginály. A jak jako? Ale když je to Jetta nebo Golf, který tak nějak jakoby už jsou standardem, tak je to dobrý. Když si někdo přelepí Lamborghini nebo R8 do Harlequina, tak už nemá skupinku. Myslím si, že nápadů na odlišení je asi víc, ale když se mu to líbí, proč ne? Když si někdo dá Lamboro Harlequin, tak se s ním chce asi pobavit, protože to by byl hodně zajímavý člověk.
Ještě mě nadchlo ta tvoje vůně, kterou máš na zrcátku. Je to nějaký znak Harlequinu nebo něco? Ne, jako je klasický Kalifornie. Jako hodí se to k tomu, ale rožně. Vůňová vůně, docela hezky to voní. Super, já ti moc děkuju, kde stojíš? Teď jsme stáli v tuning zóně a teďka si před kluků do poloklubu tam rozhadu, že tam tak jako stojíme s těmi stěmi. Jako mezi normálníma pólama? No, oni nejsou úplně normální ty pola. Okay. Jedno je svítivě modrý, druhý je takový v barvách gulfu a třetí je tam stříbrný, jaký na zemi leží úplně. Takže se tam prostě hodíš. Zapadnu tam. Jo. Super, já tě moc děkuju. Díky. Čau.